tady u aparátu je AF a já vás vítám u hry Assassin's Creed 3. Právě se nacházíme v usedlosti v našem přístavu, ale u mě se to nemenuje usedlost, u mě je to Homestead, protože mám celou hru kompletně v angličtině. A sice to nebude takový 100% zážitek, jako kdybych to měl aspoň s českými titulky, ale angličtina mi na mě nedělá problémy, takže proč to v té angličtině vlastně nemít? Já tady mám pomateného blázna jménem Dřevěná noha. Tak co pro nás máš? Got some more? Let's have a look then. You addled boy? That's not near enough. Dobře, takže se zdá, že potřebujeme víc cetek pro našeho papriku. A vydám dal další dopis ohledně Williama Kidda. No a co já bych mohl v tomhle videu dělat? No, nejspíš to bude takový toulání krajinou, tou loveckou oblastí jménem Frontier. Ale já bych se mohl sem dostat rychle, dobře. No, tak pár věcí, co na tomhle kanále, nebo vlastně o čem videa budou především z téhle hry. A větší část bude z volný jízdy, jestli se to tak může nazvat. Jako je třeba lovení, sbírání těch almanachů, fajtění a různé věci. Tak, ale na hlavní mise taky nebudu jakoby opomíjet, je nebudu, ale jenom ty, co za to budou stát. Takže přesuneme do lovecké oblasti a já bych si měl nakoupit čípy, protože teď bych možná mohl narazit na nějakou lovnou zvěř. No. Tak se na to kouknu. Já jsem se ani koně nezavolal, ale to nevadí. Aspoň se dostaneme někam rychlejc. Tak co tady? Kdo se tam a máme tady cetky, ale já si chci zajet nésem tady na nějakou loveckou výzvu. Jedem. No a vlastně videa mojí tvorby budou kratšího rozsahu, protože nejsem pokročilý youtuber, nebo no, tvořič videí. Takhle. Youtuberem bych se ještě nechtěl nazývat. A když ta videa budou delší, tak já už nebudu vědět, co říkat. Budou tam takové ty prázdné pasáže, prostě bude tam hodně děr a to nebude bavit jak mě, tak ani vás. Tak proto jsem se rozhodl videa do nějakých těch 30 minut maximálně, když to asi už jsou možná minimálního rozsahu. No, teď máme zajíce, ale nebudu se zdržovat. Jedem si pro tu výzvu. Pojď koníku. Tak to nemůžem. A vidíte, už je to zase ticho, tak to je prostě, nemám ty zkušenosti. Sakra, pojď, tady máš místo? Ne, nechce jet, dobře.
většině cestující, tak to si u tebe můžeme koupit. Šípy si doplníme, ano, děkuji. Kulky. Rope darty taky. Jedovaté šipky, tak proč ne, že jo? Když už jsme tady, ale už nemáme na nic víc. Mini, takých pár, ne, nemůžu. Nemůžu už nakoupit, jo. Tak, koupím aspoň jednu. Ať máme zásobu, nebo aspoň. Ne, zásobu. Heleme se, tady máme, vypadá to na losa. Jo. To jsou losové. A tím bych se já měl vyhnout, protože jsou agresivní. Takže tady se zůstane a budu pokračovat po vlastních. Tak. No a jsme na místě. Tady zdá se, že pán má baget. Tak ho vyrošíme a máme tu The Man Eater, což je požírač lidí. Tak Some folks were fixing to settle on a plot not far from here. Seems a big black bear with a taste for human blood settled there first. Bring the beast down and some good people would be grateful. dobře, takže se jedná o velkého medvěda, kterému zdá se zachutnala lidská krev, ale sakra. Nevím, proč po mně patří patrioti, proč jsou vlastně v této oblasti. Takže já mám pátrat po stopách velkého medvěda. A ten by měl být tady. No. A já mám tady ještě misi usedlosti. Tak to bych mohl vzít cestou. Tady si vezmu našeho koně a... Ne našeho. To je cizího. Jim to snad nebude vadit. Vyrazíme na cestu. A když vlastně na koni bych na ní nemusel jezdit, když tady tak vidím, no, to byl špatný nápad si ho brát. Na těch pár metrů. To vezmu radši po stromech. Je to bezpečnější. No a co se týče vlastně zabíjení, já až takový odpůrce násilí nejsem, ale stejně bych se chtěl všít do toho a vlastně inspiroval mě Assassin's Tale svým hraním Assassina, čímž ho obdivuju. Mě by to tak asi nebavilo, ale pokusím se hrát podle kodexu, což je vlastně zabíjení templářů a pomáhání lidem. Ale to nejenom pěstmi, ale všemi vlastně dostupnými prostředky. Takže jsem sice inspirovaný jako od Assassin's, ale můj postoj ke hře bude trošku víc, nechci říct brutálnější, ale jo, bude inspirovanější. Takže jo, dobře, teď jsem inkognito, ale když vylezu na břeh, budu zase hledaný, jo. Ne, dobře, tak nebudem. A já bych si mohl vlastně sebou rovnou něco ulovit. Tady máme toho losa. A nezvat to puš, nemusíme asi rovnou stáhnout. Aby jsme měli co sebou a tamhle zajíc, ne králík.
Počkej, ty mě nevidíš mě. Ale máš hezký výraz udivení. Když tě zabiju pistolí nebo lukem, tak si poškodím kořist. Tudíž na tebe musím takhle, jo? Havnadou. Jdeš na havnadu? Tak nejde. No, nevadí. Zdá se mi, že by měl hlad. Pojď sem, král. Zajci. No pak hadi. Což znamená, jen počkej. a co tam? Mýval. Tady máme krásného mývala. Nevím, toho zabíjet nebudu. Nějak to zapotřebí zatím. A navíc je plachý, takže mi utek. Ale co tady ty? Jsou vlastně vůbec agresivní nebo ne? Já. Jsou. Tak oni jsou agresivní. Dívím se, že nemá trápení. Když jsem ho jedno takhle zbodnul do krku, ale stejně neumřel. Já jsem musel trápit. Dobře, takže i to je špatný způsob boje se zvířaty. Vy si měli, když už, tak zasloužit rychlou a bezbolestnou smrt. Takže ještě by se měl přidat lepší lovecký kodex mravní. Že... co to je? Vypadá na skautský tábor, i když tam jsou loajalisté, to asi moc skautů nebude, no. Tak pokračujeme dál k našemu místu, kde bychom měli najít dalšího člověka do naší, nechci říct sbírky, ale usedlosti, kde by nám mohli nějak pomoct s něčím nebo co vyrábět. Tady jsou další losy. Dobře. Už jenom pár metrů a budem tam. Já si vezmu luk. A skrytou čáru. Sakra, ale... Těch je tu opravdu hodně jich tu. Umírej. A další. Tam to jsem předtím nepovedl vůbec. Jáma. Menší vlčí smečku jsme pobili, nebo... A se štěstím, ano. Jáma. Takže... Jáma. Ty máš jako špatný čudlík na své klávesnici. A vyhneme se tady lojalistům a pokračujeme za dalším člověkem v tísni. Jsme jako armáda spásy. A tady jsou další vojáci z platě. No. Co pak, hoši, co pak? Hej, nechte mě bejt. No, tak jo, dobře. He's mine! Oh, hell. I'm going to need help.
Prokletý vlci. No, tohle nebylo v plánu. A musím mít tu sekeru. Proč jsi vzal Conora? Zahotí. No. Tak. Ale asi můžu si ji nechat, no. Budu běhat jak řezník s velkou sekerou. Dobře. Pak to jsme v Malmontu. Že by v Malmontu potřebovali nějaký lidi pomoc? No. Zase, že nás cesta zavede tamhle do stodoly. No. Tak. Tak. A. Psi se řežou mezi sebou. Je to odvážná kočka. Co pak to tu máme? Slyším řev? A někoho nazvali rebelem. Tamhle někoho řežou. Ne, to je trošku rasistické, nemyslíte? No, to se plete. Teď to je můj biznis. Řezník z Malmontu. What happened? They demanded we give our entire yield to the crown. Warren refused. They killed our animals, salted our earth, then dragged us out. You saw what followed. I'm afraid we have nothing to give you in thanks, stranger. We have nothing left. Perhaps there is something you could do instead. Anything. I live in a small community not far from here. The soil is rich. The people I live with would have need of fresh vegetables, wheat, or corn. If you were to rebuild your farm, you may prosper. What kindness is this? You'll certainly come see. Thank you. To je dobré, máme do naší usedlosti farmáře, i když to mělo znamenat, že zabili zvířata, když tady se prochází, ale sůl na zemi nevidím, to už mohla možná vsáknout. Tady si nakrmíme prasátka. Teď máme další loyalisty. Těch bychom se možná mohli bavit tady v tom malém městečku. You fight Martel, laddie. And clear shot! Amateur. Whoa! I'm over here! You fight Martel, laddie. Jenom ty. To ležet. Je to dobrý, musíš to nechat ležet. Bastards in the sights! Haj. Měli jste nechat ty lidi na pokoji. No. Tak vypadá, že náš čas nadešel. Já se s vámi loučím, zakrvácený od své i cizí krve.
a doufám, že se video líbilo. Takže nazdár.